Chceš vidět můj zadek? Chceš vidět můj zadek? Ne, ne, neukážu. Chceš vidět můj ass? Ne, ne, neukážu. Chceš vidět můj zadek? Ne, ne, neukážu. Chceš vidět můj ass? Neukážu. Někdo mi říkal, co to je párek. Ale já nevím, co to je párek. Ale vím, co to je. Někdo mi říkal. Co to hledáte, slečno? Hledám hračky do postele. Hračky do postele, ale tady žádný takový hračky nemají. Tady no jste v Tesku. No mají, pane. Podívejte se. Co to hledáte, slečno? Slečno, pardon, promiňte, já jsem fotograf, já fotím a vy mi přijdete taková moc krásná. Já bych vám chtěl udělat nějaký fotky, šlo by to? Jo? Tak jdem na to. Start giving me a migraine. Waiting in line, getting sloppy, so I'm out. Víš, co to je sněhulák? Vím, no. Víš, co to je sněhulačka? Sněhulačka, nevím, co to je. Ne, to je tohle. Víš, co to je sněhulačka? Studím Jakačenka. Co to znamená? Najdi sníh? Mám. Sundej si kalhotky. Mám. Sedni se na sníh. Studium Jakačenka! Holky mají vaječník. A víte, proč to je vaječník? Protože tam jsou vajíčka. Nevěříš? No tak dívaj se na tohle. Holky mají vaječník.